Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Tyto čtyři knihy mne zaujaly, neboť ačkoliv každá pojednává trochu o něčem jiném, na sobě zcela nezávisle a na základě jiných výzkumů dochází k naprosto stejnému názoru. Pokud chcete žít dlouho a být přitom zdraví, dejte si vlákno. Tweet Ivo Lukačoviče o zdravém stravování zasáhl téměř 500 000 lidí. Rozpoutal tak debatu o přístupech k výživě a dietám. Je konzumace lepku skutečně zbytečná a jak nebezpečný je pro nás cukr v ovoci? Miloslav Šindelář z Institutu moderní výživy přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Jsou tyto čtyři knihy opravdu receptem na dlouhověkost? Bohužel ne. Bohužel tyhle knihy jsou naplněny spoustou dezinformací a mýtů ve výživě, proti kterým se snažím bojovat. Až tak tvrdě byste to řekl, že jsou tam opravdu dezinformace a mýty. Že to není třeba jenom názorová oponentura, něco, co vy nezastáváte za názor, ale že opravdu už jsou mylné. Bohužel je to tak, jak jsem řekl. Většina těchto knih, budu tady se hlavně zabývat těmi knihami, jako je Grain Brain anebo Genius Food od Maxe Lugavera, který se týkají hlavně té výživy. A jsou to právě knihy, které odporují tomu vědeckému konsenzu a jdou přímo proti těm doporučením oficiálních organizací, jako je typu, jako je WHO, EFSA, Společnost pro výživu a podobně. Takže opravdu jsou to velmi zavádějící informace. Pokud bychom měli zůstat ještě v obecné rovině, co je na nich obecně problematického? Obecně problematické na těchto knihách je to, že hledají nějakou senzaci, hledají nějaké zkratkovité řešení ve výživě, ale bohužel tohle už by nám mělo v hlavě rozsvítit nějakou varovnou kontrolku, protože takhle výživa ani zdravý životní styl opravdu nefungují. Protože my si musíme uvědomit, že k tomu, aby jsme se stali třeba obézními nebo zhoršili si výživou to naše zdraví, tak se musíme přejídat několik let, až možná desítky let, a potom dojde právě k té ateroskleróze neboli koronární tepen, potom po těch desítkách let může dojít k infarktu myokardu, cévní mozkové příhodě, ale trvá to prostě dlouho. A tyto knihy tvrdí opak, že stačí jenom velmi krátká doba na to, abychom se dostali do tohoto stádia. Přesně tak. Správně. Poskytují nějaké jednoduché a rychlé řešení, jako je právě třeba vyřazení lepku nebo vyřazení cukru, ale takhle opravdu výživa a zdravý životní styl nefunguje. Je to běh na dlouhou trať. Přesto se ale jedná o bestsellery. Čím si to vysvětlujete? Vidí zatím lidé vidinu poměrně rychlého zhubnutí? Přesně tak. Je to nastavení mysli nějaké běžné obecné veřejnosti, kdy my si to můžeme představit tak, když přijdeme do knihkupectví, podíváme se do regálu s knihami, které se týkají právě té zdravé výživy nebo zdravého životního stylu, a většinou na těch přebalech knih najdeme nějaké senzační řešení nebo nějaké senzační výroky, jako je třeba lepek je špatný, lepek je zlo, cukr je bílý zabiják. Najdeme tam vlastně knihy, které propagují nějaký jednotný výživový styl nebo dietu, jako je třeba paleo dieta, carnivore dieta, nebo naopak veganství. Často jsou to velmi protichůdné dietní směry, ale tady to není ta správná výživa. To je vždycky o tom kontextu, o té zlaté střední cestě. A my si musíme uvědomit, že ta správná výživa je pro každého jiná. Takže když vám tady někdo bude, nebo nějaká kniha, když vám tady bude doporučovat jeden jediný výživový styl, tak je to většinou špatně. Univerzální názor tedy nebo nějaký návod neexistuje. I tak, můžeme si z těch knih vzít přeci jenom něco pozitivního. Našel byste na nich něco takového? Určitě téměř v každé knize najdeme nějaké pozitivní věci, nějaké dobré rady a doporučení, ale o tom ta dobrá kniha není, když je tam prostě 20% v té knize dobře a 80% jsou opravdu mýty, dezinformace, které potom ve finále mohou poškodit vaše zdraví, tak to je prostě špatně a nedělá to tu dobrou knihu. Bohužel ty dobrý knihy nejsou tak populární často, takové ty knihy, které se drží těch obecných doporučení, které právě doporučují ty oficiální organizace, které vyznávají takovou tu střední cestu, to znamená nepřehánět to s ničím, není to o těch extrémech, tak takové knihy bohužel většinou na těch pultech obchodů opravdu neprorazí, protože ty lidi hledají nějaké zkratkovité řešení a nějaké extrémy. Jinými slovy, pokud bychom chtěli hubnout, tak to bude přece jenom na delší dobu, běh na delší trať, než přesně tak, není to sprint, je to běh na dlouhou trať.
Pojďme začít postupně a začneme cukrem. Demonizace sacharidů jako celé makroživiny, může být velmi poškozující. Sacharidy totiž nejsou pro nás obecně špatné nebo toxické, ale musíme samozřejmě rozlišovat mezi jejich kvalitou a kvantitou, respektive přijatým množstvím. Na výživu se totiž nemůžeme dívat černobíle. To jste napsal vy v reakci právě na ten tweet, který tady teď rozebíráme. Na výživu se tady nemůžeme dívat černobíle a na cukry předpokládám taky ne. Taky je nemůžeme rozdělit na dobré a špatné. Přesně tak. Tady to zjednodušení potom vede k nějakým zkratkovitým řešením a to je v té výživě prostě špatně. Může to potom v extrému i vést k nějaké demonizaci určitých složek ve výživě, určitých látek ve výživě, jako je právě třeba lepek nebo cukr. A potom ve finále to může vést u některých lidí třeba s predispozicí i k nezdravému vztahu k tomu jídlu a právě třeba k poruchám příjmu potravy. Takže já tady se ptám ještě konkrétněji, když budu jíst čokoládu každý den, tak záleží tedy v tom případě, tady se nám do toho míchá ta kvantita, kolik jí s ním, abych mohla říct, že už je to špatně? Přesně tak, záleží na kvalitě té potraviny, to znamená, můžeme se bavit o tom, kolik ta čokoláda má třeba procent toho kaká. Potom záleží na kvantitě a frekvenci konzumace, to znamená, jak často tu danou potravinu konzumujeme a v jaké množství. A potom také závisí samozřejmě na celkové skladbě toho jídelníčku a také závisí na tom, kdo tu danou potravinu konzumuje. Nikdo z nás nejí jídelníček složený jenom z čokolády, takže záleží na tom komplexu, jak je složená celá ta strava naše, celý ten jídelníček. Žádný cukr byste opravdu neodsoudil hned na první dobrou. Napadají mě ještě příšerně sladké limonády. To je taky dobře pro tělo? Úplně dobře to není, ale zase závisí na té míře konzumace. Když si tady tu limonádu dáme jednou za čas opravdu výjimečně, třeba po nějaké sportovní aktivitě, tak to na nás nemá žádný negativní zdravotní vliv, ale když tady ty limonády, tady ty sazené nápoje s hromadou cukru budeme konzumovat každý den na litry, tak to potom ve finále může vést k nějakým onemocněním a k zhoršení našeho metabolismu a podobně.